U dalším dílu jméme Lostivedix a dneska opět hrajeme The Sims 4, už čtvrtý díl, přesně. Takže, říkám to přesně, jo, čtvrtý díl. Před chvilkou jsem vydal Minecraft díl, takže byl to 18. díl a teď si jdeme právě zahrát The Sims 4, takže pak až večer bude zase Minecraft a The Sims 4, až po 20. po 8. hodině budou simíci pak, takže 9 až budou simíci. No, a my teď se koukneme na Steve, protože teď právě jsem to zapil a všiml jsem si toho, že Kaja šla do práce. Steve je unavený úplně, OK. Tak si kafe a můžeš spát. Kafe jak smrdí, kámo. Co mi tomu řekneš? Chci dělat kafe, ne? Ej, a co s tím kafem? Úplně přijdu a flaknu se sebou zem. To je výbor. Jak se máme ti si měl cenu, co čeho seka teď? Ono to tím ty jakože... Nebo to protože ne. Pak si bych lehnul, jo? A... Zatím, co on půjde si lehnout, tak my to se budeme... To je fér, takže. Takže, my se tady pohojeme zase, protože my jsme vlastně chtěli stavět ten barák dál, protože vlastně včera jsme ukončili u toho, že jsme dodělali pracovnu, udělali jsme kuchyň, udělali jsme dětský pokojíček. Co dneska uděláme? Teď dokončíme ten balkon, se mi začal zalíbit a uděláme z tělocvičů, musíme. A já se přijdem vysmrkám. Tak a jdeme na to. Tak a co teď? Já bych si teď přišel udělat tu tělocvičnu. Ale jsem vám asi neukázal včera už tu kuchyň hotovou. Tak tady vám ji teď ukážu přesně. Jo, koukněte. Přijde, že to máš moc. Ne, tak. Tady je ta nová kuchyň, co jsme včera koupili právě. Máme myčku, máme tady troubu, máme umyvadlo krásné, čisté a prostě je všechno. Různě. Ne? Zpět. Okay. No takže tak a prostě teď, co bych chtěl udělat teda? Já jsem chtěl udělat tu tělocvičnu. Takže jdeme najít místo, jak vypadá tělocvičnu. No, ale víte co, já nevím, jestli to je možné, ale to asi nebude možné. Koupím si grill? A se bojím, že mi chytne barák. Tak co mám to udělat nebo ne? Riskujeme to? Kde to stojí? No dobře, už já to risknu, uvidíme. Tak, koupím tady grill teda. Když už jsme u toho, tak asi pak vykoupají. Ale teď asi ne. To ne, ty novinky jsou, ale já jsem chtěl nakoupit tělocvičnu. Co tam má to všechno? Pokud to tady tak všechno mají a právě pak si podle toho vyberu něco. To tady miliony a miliony věci. Úplně budeme kupovat, ale mě už napadlo s tím dětem něco tam koupit na tu zahradu, ale já ani ona není žádný ten
A to stojí hodně peněz navíc, takže já nevím. Klavír? Nevím, jestli by se mi ho zrovna hodil klavír. Jo, tady to je, už to vidím, už to vidím. Už to vidím, super. Takže už to víme, kde to je, přesně tak, že se jdeme teď udělat místo. Tady v bytě, někde. Tady to pácem asi. Cukosku. A je to tu. A jen tady to rozšíříme. A vlastně, já nevím, jak jim procházejí tam. Tam ten průchod není, že? Že jo? Nevím, tam nejsou, takže to bylo, takže to musíme trochu zmenšit. A teda si oni budou chodit venkem a... Víte co, uděláme to větší tady toto, teď trošku. Tak. No a teď ještě trošku zvětšíme barak do... A teď si můžeme aj si odcvičit teda. Myslím, že to by mohlo být asi. Takže teď jdeme udělat teda ty nástroje všechno. Tady to bylo. Dobře. Tak jdeme se kouknout na ty nástroje, všechno si koupíme, co bude nejlíp. Právě je úplně hodně peněz, takže by já mohl vidět cokoliv. Tady to bylo. Co si můžu koupit? Já jsem za tohle. To je takhle super. To si Mickey hlavně. Boxovací pytel to nemáme na to. Ani nejsou ani jeden boxer, takže to asi nebude ještě moci. Co tady máme dál? Tohle bychom mohli koupit. Dva. Já budu pořád nechápu, co jíme tak rychle. Víte co, koupíme ji a... Nejde tak maličké? Jo, prcek, a kolik to stojí? To si myslím, že je větší. Nevadí teda. Tady asi už nevím, tady jsou obrazy a to já už nechci. No, takže to je... Hodně mi to stálo a asi... Dáme, jo, máme tady boxe, tak to tam nemusí. Já bych sem hlavně chtěl, aby byli oni oba dva na té síle, hlavně. Ale teď to musím doměřit. Já to odkoupím. Je to vlastně nutné, tak velká místnost. Když říkám pro sebe, protože já teď tak přepočítávám. My jsme za ty prachy z tohohle pokoje mohli vydělat dětský pokoj. Já jsem teda teď špatně načasoval a čujeme to. No tak ještě tady. Co tady máme ještě tak možnosti? To je odsvičně. Už nic? Ale to je malování, to já nechci.